My tady budeme prezentovat ve dvou, to znamená, já s dovolením začnu a na mě potom naváže kolega Petr. A téma, které jsme si vybrali, tak je inovace. To znamená, chtěli bychom se více povolit o tom, jak vůbec hledat inovativní CRM a jak tu inovaci propojit s nějakou lepší zákaznickou zkušeností. Mé jméno je Zdeněk Pejcel, jsem ze společnosti Salesforce. A když jsme se včera připravovali na prezentaci, tak jsme si říkali, co všechno bychom vám tady mohli povědět a podobně. A jak bychom si mohli vytáhnout tričko, ale já tady tenhle slide s dovolením přeskočím. Přestože jsme na půdě společnosti Gartner, tak věřím, že tady tyhle informace, pokud byste měli zájem, si dokážete dohledat, Gartner Magic Quadrant. A pokud bych měl představit jenom čistě Salesforce jako takový, Salesforce byl založen v roce 99, kdy náš zakladatel Mark Benioff se řekl, že by chtěl vytvořit po zkušenostech z předchozích společností velmi jednoduchý software, tak jednoduchý jako koupit si knihu na internetu. Ta myšlenka byla v té době revoluční z toho ohledu, že jsme ten software vlastně nedodávali tím standardním způsobem, že si nainstalujete na počítač a podobně. A už v roce 99 jste si otevřeli internetový prohlížeč a tam jste měli svůj Salesforce. To znamená, já v době, kdy jsem se doma ještě připojoval z fax modemu, který mi doma pípal a podobně, tak někde v Americe prostě už vznikly první zárodky a byli prostě obchodníci, kteří z vlastních peněz si pořídili licenci Salesforce a viděli v tom konkrétní přínos a tak jsme se postupně dostávali do jednotlivých společností. Dneska, respektive loňský rok, jsme byli šestou největší společností na světě softwarovou. Tento rok, podle toho, jakým způsobem rosteme, budeme čtvrtí. Zaměřujeme se čistě a pouze jenom na vše, co se týká zákazníků. Takže když se srovnáme, řekněme, s největšími konkurenty, se kterými se potkáváme nejčastěji, tak pro ně CRM je jedna z oblastí, které se věnují. Mnohdy ten svůj core business skutečně mají postavený na něčem, co se CRM až tak úplně nesouvisí. Pro nás je to čistě a jenom CRM a do toho skutečně potom dáváme veškerou inovaci. A i z toho titulu se nám daří tímhle způsobem růst, protože na jedné straně je to produkt a na druhé straně je to skutečně ta zákaznická zkušenost, která je pro nás. Potažmo i pro mě alfa omegou. Z tohohle slajdu na vás může trošičku působit, že jsme skauti, že sbíráme odznáčky, kterých je spousta z různých roků, ale ten odznáček, kterého já si vážím nejvíc, tak je od společnosti Forbes a jsme pravidelně vyhlášováni jako jedna z nejvíc inovativních společností na světě. Tento rok jsme teda bohužel druzí, protože nás přeskočila Tesla, tak snad se nám to povede příště zlepšit. Jo, klikátko mi funguje. Když se tedy podíváme na inovaci jako takovou, proč vůbec bychom měli inovovat? Pokud se na to podíváme z pohledu koncového zákazníka, který asi všechny zajímá, CRM, Customer Relationship Management, takže zákazník, tak ten zákazník dneska má k dispozici mobilní telefon, má k dispozici internet, sociální média. A já, když se na to podívám jako obchodník, jak jsem fungoval před 10 lety a jak fungují dneska, nebo jak fungují ti zákazníci, tak fungují jinak. Ovlivňují je určité trendy a v mnoha společnostech stále vidím, že ještě fungují, řekněme, tím svým standardním způsobem. Obchodník jezdí na kávičky a objednává se k zákazníkům a zákazníci ho odmítají vřele čím dál víc, protože ty informace si můžou najít sami. Ten obchodník jim nic nového nedá. Takže otázka, buď to, řekněme, budu fungovat stále stejně, anebo se pokusím zákazníkům přizpůsobit a něco trošku inovovat. Taky tam můžou být dva další úhly pohledu. Inovace jako taková mi může pomoci získat nějakou konkurenční výhodu. Přijít s něčím novým, objevit nějaký nový, řekněme, tržní segment, odlišit se třeba i ve formě komunikace s tím zákazníkem, co tomu zákazníkovi nabízím, od ostatních konkurentů. A ten další pohled jsou peníze. Můžou ty pohledy být dva, mám nějaké ambiciózní cíle, chtěl bych je dosáhnout, anebo naopak, chtěl bych fungovat lépe zevnitř společnosti, to znamená, chtěl bych inovovat to, jakým způsobem fungujeme a mnohdy inovace znamená také automatizace interních procesů, nahrazení, řekněme, lidské práce, nějaké klikání, tvoření něčeho, že to za mě udělá nějaký stroj a tady může dojít k úspoře nákladů. Co si myslím, že je daleko zajímavější, tak je oblast růstu. Dám jeden z příkladů. Salesforce, tím, že jsme čistě cloudová společnost,
tak se nám nejlépe roste právě u malých společností, které se dokážou rychle rozhodnout a vidí v tom přínos, takže takhle jdeme krásně ze spodu toho trhu směrem nahoru. Tak tady jsem si dal takový malý obláček, abych na to nezapomněl. Společnost, která pronajímá jachty, jmenuje se Yacht Charters Indulka, možná ti, kteří z vás jezdíte na moře, tak jste se s nima setkali. Měli ambiciozní cíl, chtěli výrazně zvýšit své tržby. Měli absolutně super perfektní online marketing, díky tomu online marketingu vyrostli během jednoho roku trojnásobně, to je z nízkých desítek milionů korun na téměř 100 milionů korun za jeden jediný rok. A tady tenhle trojnásobně větší objem biznesu byli schopni obsloužit právě díky automatizace s téměř stejným počtem členů v týmu, takže nemuseli výrazně navyšovat osazenstvo vlastně lidí a přesto zvládli trojnásobný objem biznesu oproti předchozímu roku. Já bych se ponořil z té teorie trošku víc do praxe, ještě tam budu být jako mezistupenku, takže na co se vlastně zaměřit, pokud bychom vybírali CRM a chtěli bychom být inovativní. To, co je za mě absolutně alfa omega, je biznis. V okamžiku, pokud od zákazníka dostanu Excelovou tabulku, kde si prostě řekne funkce, tak dopředu vím, že jakoby se asi moc spolu bavit nebudem, protože CRM není prostě o nějakých funkcích, že si někde něco naklikám, a je to skutečně o biznisu. Takže to nejvíc nejdůležitější je pochopit se vzájemně, co vlastně očekáváme, co chceme, kam vůbec chceme směřovat, jaké jsou naše vize, cíle, kde třeba vnímám já jako firma svou konkurenční výhodu. Je to pro mě to, že perfektně obsluhuji zákazníky z bodu servisu, tak v tom případě OK, obchod fajn, ale pojďme se zároveň podívat i na to, co uděláme se servisem. Druhá velmi důležitá oblast je inspirace. V okamžiku, pokud si správně rozumíme, naladíme se na nějakou vlnovou délku a zákazník je otevřený, je ochoten naslouchat, tak potom můžeme přijít s nějakými návrhy, s nějakými nápady, kdy mohli třeba zákazníci někdy vymýšlí kolo a to kolo už je dávno vymyšlené a my mu jenom můžeme otevřít oči. A třetí věc, na co bych určitě doporučil se zaměřit, když vybíráte CRM-ko, na ty uživatele, kteří už to CRM-ko využívají. A vůbec, jak ten dodavatel nebo ten obchodní partner, jak ty stávající zákazníky podporuje v nějakém dalším růstu. Je to tak, že přijdu, naimplementu a odejdu, že o mě neslyšíte, anebo je to tak, že se s vámi setkávám průběžně, tak jako třeba to děláme my, že co 2 měsíce máme pravidelně setkání salesforceových zákazníků a vyměňujeme si zkušenosti vzájemně, inspirujeme a říkáme, jak vlastně z toho nástroje dostat ještě víc. Zase jsem tady dal obláček u bodu číslo 2, což je inspirace. Jeden konkrétní příklad, Brno Kuřim, prodejce 3D tiskáren, firma, která dělá nějakých asi 200 milionů korun v tržbách, 50 zaměstnanců, takže to není nějaká obrovská korporace. Pro ně zrovna byla ta nejdůležitější konkurenční výhoda právě perfektní servis. Protože mají konkurenci, nejsou jediní, kdo prodávají tyhle zařízení, ale zákazníci váží toho, že dokážou přijet, vyřešit ten problém a skutečně se o ně dokážou postarat. Mezi jejich zákazníky patří třeba Škodovka a podobně. Přišli za náma, chceme řešit CRM-ko. Klasické problémy, tak jako už to tady zaznělo, co všechno firmy řeší. A v okamžiku, měli jsme to štěstí, že ten zákazník skutečně poslouchal, naslouchal a jedna z těch inspirací právě směřovala do služeb, které dělají, když jsme jim vlastně ukázali možnost, jak by mohli prodávat úplně novou službu s využitím Salesforce nástrojů. Jenom základě toho, že jsem se podíval na jejich výsledovku a viděl jsem, že mají sice nějaký profit na prodeji, ale vedle toho služby jsou vlastně hlavním zdrojem jejich příjmu, jejich zisku. A do téhle oblasti jsme zaměřili nějaké doporučení a vlastně výstupem z toho doporučení jsou zhruba nějaké 2,5 miliony až 3 miliony korun v profitu ročně navíc. Jo, díky tady tomuhle doporučení. Když se potom podíváme, inovace, čas, ono to spolu souvisí. Inovace je jakýsi kontinuální proces. Takže v okamžiku, pokud se potřebuji měnit i v čase, není to o tom, že jenom dneska se posunu o jeden krok, ale chci se posouvat neustále, chci předbíhat svou konkurenci, protože když ji předběhnu dneska, ona mě stejně zítra dožene, takže pozítří už musím mít plán, co udělám. V okamžiku, pokud si vyberu nějaký systém, jak ten systém je flexibilní, jak se mi dokáže přizpůsobit a jakou míru vlastně těch přizpůsobení si můžu dělat sám. U některých systémů, třeba pokud si chcete vytvořit nějaký report nebo dashboard, tak se musí programovat. To nepovažuji za úplně jako vhodné. A tak dál. Takže tohle beru jako důležitý argument. Stejně tak poměr, řekněme, toho, co se kliká v tom systému a toho, co se musí programovat, nějaké úpravy.
druhá věc, a to je čistě inovace jako taková, jakým způsobem vlastně vůbec ten dodavatel inovuje, doručuje ty novinky, takže pokud se budeme bavit o nové verzi nějakého nástroje, CRM verze 1, 2, 3 a podobně, jak často vlastně ten dodavatel s tou verzi přichází? Přichází jednou za 2 roky, za 3 roky, jednou za rok, jak často? A je třeba to reinstalovat? U některých výrobců se stane, že v okamžiku, kdy přijde novou verzi a vy ji chcete, protože tam jsou nějaké výhody, které v tom vidíte, tak to znamená znova reimplementovat ty interní systémy, které máte, a znamená to daleko víc práce. Jakým způsobem vlastně ta firma, ten nástroj, potažmo i ten implementační partner vám umožní inovovat, vlastně souvisí s tím, co už jsem řekl. Jak vás vůbec chápe a jak ten nástroj vám umožní uvažovat a skutečně jít ať už napříč zákazníkům a podobně. Já se pokusím trošičku zrychlit, protože jsem se lehce rozkecal. 3 konkrétní kroky, na co doporučuji zaměřit, už to tady padlo u kolegy z RWE. Velmi často CRM není svět jenom stát ve státě, je třeba, aby si povídal s ostatními systémy ve firmě, takže je velmi důležité, aby byl otevřený, aby se snadno dal napojit na ostatní systémy. Druhá věc, mobilita, to není trend, to je fakt. Všichni tady máme smartfony. Ta mobilita může být jednak v B2Bčku, kdy já jako obchodník chci mít své informace v kapse, ale zároveň, když se budeme bavit o B2C, o tom retailu, tak jakým způsobem ten systém je nachystaný na třeba mobilní aplikace pro vaše koncové zákazníky, jak vám dokáže pomoct v téhle oblasti. Konkrétně, co se týká třeba aplikace směrem k obchodníkům, myslím, že ve většině případů je to tak, že mobilní aplikace je nějaká samostatná a ne vždycky reflektuje to, ty úpravy, které si v CRMku uděláte. Takže třeba se na to zaměřit. A další věc, CRM není jenom obchod, zacházet do dalších oblastí, když někomu něco prodám, je třeba se o něj dále postarat, bavíme se o oblastech, jako je online marketing, oblastech, jako například poskytnout zákazníkovi informace skrze nějaký portál a podobně. Jenom za mě poslední věc, když jsem si to nachystal víc, Salesforce naslouchá zákazníkům od svého vzniku, takže zákazník, pokud něčím není spokojený, má nějaký návrh, co ještě zlepšit. Máme na to, řekněme, portál, kterým se inspirovala třeba i společnost Dell, funguje úplně stejným způsobem. A tady zákazník může dát nějaký návrh. My ten návrh potom následně každý rok 3x ročně zapracováváme a vždycky, když vydáváme nový release 3x ročně, tak v tom je seznam těch požadavků zákazníků, které jsme do toho zapracovali. Za mě tedy toliko. A předám slovo možná Petrovi. A ještě než mu ho předám, tak jenom poslední věc, co se týká inovace, je to kontinuální proces. Takže není to čistě jenom o tom, že se změním jednorázově, ale musím se měnit často. Takže já děkuji Zdeňkovi za slovo. S výběrem CRM samozřejmě souvisí i to, jakým směrem se chce společnost potkat. Kam se chce dostat, jaké cíle má. Aby vůbec měla možnost poznat inovaci, inovativní CRM, tak je nejdříve důležité zaměřit se, jaké jsou její silné stránky, jaké jsou případně její slabší stránky, kde chce určité věci posílit. Jako příklady můžu určitě uvést například zdvojnásobení obratu, zlepšit zákaznický servis, dát svým zákazníkům jiné možnosti, jak komunikovat, jak spolu komunikovat, jak spolu sdílet informace. A naše role jako implementačního partnera v podstatě spočívá v tom, projít, jak už tady padlo, ty business požadavky, pochopit je a zjistit, jaké řešení bude nejlepší a samozřejmě to i navrhnout následně. Každá společnost je trošičku jiná, má svoje specifické požadavky, například, jak zaznělo od RWE, tak musí se hodně soustředit najednou na akvizici, takže měnící se požadavky. Pokud se tedy budeme zabývat otázkou, jak si vybrat CRM a jak poznat tu inovaci, tak je důležité podívat se ne za rok, za 2, ale například i za 5 let. Situace se mění samozřejmě, nicméně ty cíle a vize by tam měly být jako takové dané. V tom případě je inovativní CRM to, které vám umožní se vyvíjet, které vám dává možnost ty měnící se požadavky, jako například se stalo ve společnosti RWE, jednoduše přizpůsobit, aniž by s tím souviselo přesně návrh nebo výběr nového řešení, a zdokonalovat ty procesy, které už teď máte.
Na začátku zde bylo vidět krásné červené auto, anebo to druhé polepené. Zavádění CRM může být velmi velký proces a mnoho společností se ho může i bát nějakým způsobem. A raději řeknou, ne, nebudeme to dělat, anebo vezmeme nějaké menší řešení, nebo nějakým způsobem jenom zalepíme díry, které tam jsou. Flexibilita CRM řešení spočívá samozřejmě i v tom, že se dá implementovat v částech. To jsou další inovace, nebo to je taky způsob, jak poznat, jestli to dané řešení je inovativní, ano či ne. A v rámci implementace samozřejmě je i tady ta cesta něco, na co se musí brát zřetel. Tak, náš čas vypršel, takže já vám děkuji za pozornost a předávám slovo dalšímu řečníkovi.